dneska si řekneme 10 dobrých důvodů, proč se pustit do nepečených dortů. První důvod je, že to zvládne úplně každý. Druhý důvod je, když někdo chce udělat nějaký dort, tak vy ho uděláte stejně jako my. Třetí důvod. Nemusíte hlídat troubu. Tu troubu. Čtvrtý důvod. Je velký výběr nepečených dortů k různým příležitostem. Dorty jsou sladké anebo slané. Můžou být lehké, anebo můžete udělat dorty pro tatínky a pro dědečky. Je to sranda. Třeba když rozprášíte kakao po celé kuchyni. Stihnete probrat spoustu různých témat. Třeba násobilky. No, a teď ten nejdůležitější důvod. Nejsou zbytky! Sníme je! Všechny zbytky dnes by tu! Žádný ani drobek. Když má dorazit oslavenec a vy jste zapomněli dort, tak to zvládnete. Cunky, bunky, dunky. Když nevíte, jaký dárek dát oslavenci, ten dort to jistý prostě! Když zvládnete složit nábytek z IKEA, tak zvládnete i nepečený dort. Tak se do nepečených dortů puste taky. Jako my, mistři dva. My ještě nejsme mistři, my se to teprve učíme. Jako tady diváci. Vy